si brzdit. Co? Kolik vám to žere? Takových 10. Je, já už to mám 2 roky a ještě jsem tolik neprojezdil. Jezdím bez nehod, s větrem se honím o závod. Na moje obutí je spolehnutí a motor má vždy správný chod. Asfalt mi šumí pod koly, kličkují mezi výmoly. Řídím se jako drak, však vždycky jen tak, jak předpisy mi dovolí. Tak já pádím, odpádím, cestou, necestou, vysvěřím, pět v dejvicí, prně před šestou, posvěřím. Však jak říkám, není náhodou, že se nesetkám s nehodou. Jo? Já tam něco vidím. Šáhni tam. Je to on? Pěkně vidím. Ne. To není on. To není ono. Jo, zachrání vás po toho. Prvního jsme zachránili, ale není to on. Hele, děti, je to ono teď. Ne, kapr. Karle. Hele, to bude on. Je to ono. Děkujeme SDA Chocomyšle za nominaci, výzvu jsme splnili a dál bychom chtěli nominovat, že já bych nominoval SDH Mezolezy u Gdyně a já bych chtěl nominovat naše blízké kamarády SDH Němčice u Gdyně. No a já nominuju SDH Poleň. A když výzvu do příští neděle nesplníte, tak nám dlužíte velký 112 plzeňský. Je to přesně 100 piv. Děkujeme. Ahoj. Ahoj. Ahoj.